Ke starému Podvorovu již neodmyslitelně patří zpěváček Podluží, který se zde koná již řadu let. Kolikátý je to ročník, jsme se zeptali starosty Ivo Padalíka. Tento ročník je 9., správně měl by být 11., ale samozřejmě 2letý covid nám to oddálil, takže jsme rádi za to, že aspoň ten následující 9. ročník je teda v úvozovkách 11. Jak se region Podluží vlastně podílí na zpěváčku Podluží? Tak region Podluží se podílí v tom smyslu, že je to jedna z akcí regionu Podluží. Jsme velmi rádi, že se toho chopil vůbec starý Podvorov pod vedením pana starosty a paní ředitelky Hajdové a tady v starý Podvorov je líheň malých podlužáckých zpěváčků i tanečníků a tanečnic, takže my jsme rádi, že ve starém Podvorově tady tento ať už zpěváček nebo dětské folklorní přehlídky probíhají už dlouhá léta a já jakožto předseda regionu Podluží za to staropodvorákům děkuju a tady vždycky je úžasná atmosféra. Čte nás mamičky, píva pěsničky, chystajte nám červené nohavičky, míče, medal, andělský kroj, nosívat pro mamičky. Oba dva sedíte, tak nějak jsem zahledl v porotě. Jak sledujete vlastně ten zpěv? Zlepšuje se, zhoršuje se, nebo je to na stejné úrovni i v rámci toho, že vlastně teďka 2 roky nic nebylo? No my jsme takový 2 poroci, jako v úzovkách poroci, samozřejmě udělujeme každý nějakou cenu, takže samozřejmě máme zájem i se na to podívat. Samozřejmě organizačně musíme někdo odbíhat, nebo máme samozřejmě nějaké povinnosti tady organizační, takže určitě si myslím, jako ve spolupráci s odbornou porotou si myslím, že to nějak dáme dohromady. A já si myslím, že jako i předseda regionu Podluží má jako takovou zásadu, kterou vždycky si uděluje tu cenu, takže asi to řekne sám, jakým způsobem to dělá. Tak já vždycky dávám cenu tomu nejmenším, nebo tomu zpěváčkovi, či malé zpěvačce z té nejmladší kategorie a kdo to získá letos, to uvidíte, sami bude to překvapení, ale je potřeba ty malé děti od toho nejužšího věku podpořit, aby měli motivaci a pokračovali dál v tom zpěvu. A jakým způsobem se vyvíjí, samozřejmě přestože doba covidí nás omezila v jakémkoliv setkávání, tak na těch dětech to nejde poznat. Určitě v rodinách nebo i v těch souborech nějakým způsobem fungovali, zpívali si, anebo doma v koupelně, tak jak to děláme my s Ivem. Možná, že příští rok bude kategorie, kde svůj trénink v koupelně páni starostové zúročí. Ale nás zajímalo dnešní hodnocení zpěvu hlavního porotce pana Tadeáše Janoška. Tento ročník byl velice jako mezi dětmi jako kategoricky strašně silný. Hlavně ve druhé kategorii bylo hrozně těžké určit vítěze, protože byl tam 2, 3, dokonce 4 adepti, kteří vlastně mohli tuto cenu získat. Protože když jsem tu byl naposledy, to jsem i apeloval vlastně na kolegu Martina Nováka, aby se dbala nějak na čistotu písniček, aby se netahali sem písně z jinčích regionů, než vlastně Podluží, protože je to podlužácká soutěž a jsem rád, že dnes tady nezazněla vlastně žádná jiná píseň než z regionu Podluží. Tyto asi poslední 2 roky byly poznamenány tím, že se neuskutečňovaly žádné kulturní akce. Bylo to znát vlastně i na tom zpěvu těch dětí, že vlastně nemohli nikde vystupovat? Určitě. Některé děti působily strašně nervózně, dokonce jeden tady chudák absolutně přestal zpívat, bylo nám ho strašně líto, i když měl velice pěkně našlápnuto a jedna holčina vlastně nechtěla jít přijít zpívat, ale nakonec zaspívala, proto jsme ji i ohodnotili, dostala, myslím, 3. místo dostala. Takže nebylo znát nějak tak, že by prostě ten hlas bylo vidět, že není trénovaný, spíše to bylo o té trémě jenom? No, rozhodně to nějakým způsobem poznat bylo. Na některých dětech určitě, protože sám to znám, učil jsem přes obrazovku a zrovna zpěv je jedna z věcí, která se učí přes obrazovku nejhůř.
jakým způsobem vlastně hodnotíte ty zpěváky? No, my nehodnotíme bodově, my si napíšeme ke každému zpěvákovi plusy nebo mínusy. Většinou jako vyhrává ten, kdo má nejmín těch mínusů, ale hlavně je to na, pro mě teda osobně hlavně důležitý i ten pěvecký projev, jak se chová, jako jak to podává přirozeně tu píseň. A to právě dneska hodně rozhodlo u některých těch zpěváků. Jinak my nehodnotíme bodově, my se snažíme ve všem zhodnout, ve všem se domluvit. Sociálním kontaktem trpěly nejvíce děti, které se nemohly potkávat na různých akcích a většinu času trávily doma. Jak vnímáte návrat do normálního stavu? Určitě se zlepšuje. Teďka je vidět opravdu, že po těch dvou letech jsme měli obavy, že těch účastníků bude míň a je tady asi tuším 620 účinkujících, což je perfektní a samozřejmě obrovský jako podíl na ty mají ty rodiny, jo? Protože ty děti sami od sebe, samozřejmě někteří jsou rodilí zpěváci, ale bez té rodinné podpory by asi k tomu jakoby nedošlo, takže i ty rodiče se tím musí věnovat, takže jako určitě ta podpora ze strany rodičů musí být. Je to pravda. Ty děti samotné, samozřejmě někoho to baví od malička, jakmile se narodí a začne to dítě mluvit, tak začne si pobrukovat, pospěvovat, ale bez té rodinné výchovy, bez toho, aniž by ty rodiče vedli to dítě a pilovali to, tak to nejde. A samozřejmě je dobré, když se potom zapojí nebo začne chodit do nějakého kroužku, tam už se ten zpěv piluje a potom samozřejmě může následovat třeba konzervatoř. A já jsem velmi rád, že tady ten podlužácký náš folklor, nebo slovácký, to je jedno, prakticky Podluží je etnologicky součástí Slovácka, nevymírá, naopak je to součást naší historie, je to prakticky život našich dědečků a babiček a my tomu říkáme folklor. Takže můžeme říct, že folklor na Podluží žije. Určitě, folklor na Podluží žije, žít bude a my samozřejmě, ať už na obcích nebo v rámci regionu Podluží, i určitě Jihomoravský kraj, tady toto budeme podporovat, protože je to poklad Jižní Moravy, Podluží i Slovácka.